Cestování vlakem má něco do sebe. Sedíte, pozorujete krajinu, přemýšlíte si o svých věcech, nebo se s někým seznámíte, můžete se dokonce i zamilovat. Cestovat můžete pár hodin i několik dnů a nocí. Jak se cestovalo vlakem z Československa do Sovětského svazu, připomene dnešní retro. Dlouhý vlak sestavený z lůžkových vozů uháněl krajinou posypanou posledním únorovým sněhem. Vezl 300 žen. Přesněji řečeno 273 žen a 29 mužů, kteří se připojili k zájezdu Svazu Československo-sovětského přátelství a Československého svazu žen. Ženy jeli do Moskvy, aby tam oslavili 8. březen svůj svátek. Vyspovídáme cestující i pracovníky, kteří vlakem do Sovětského svazu jeli. Ta souprava moskevská, to bylo město na kolejích. Víte, že alkohol velmi rozproudí, takže zpívalo se, hádalo se, všechno možné, co patří k životu. Povíme si o speciální lince Milovice Moskva. Vlaky byly vysloveně určeny pro ruské občany, civilní zaměstnance a vojáky, kteří tady v Milovicích sloužili a vraceli se zpátky do Ruska, ať už na dovolenou, nebo k jakým služebním úkonům. Na cestování vlakem do Sovětského svazu i po něm zavzpomíná novinář Libor Dvořák. To vlastní kupé je taková malinečká podnikatelská buňka už od těch socialistických dob, protože bylo možné tam privátně třeba ubytovat přes noc nějakého pasažéra, který zaplatil přímo tomu průvodčímu. Praga, Dukla, Slovákia. To jsou názvy některých legendárních československých rychlíků. Všechny mířily na východ, do Sovětského svazu. A navíc po trase, která byla plná zajímavostí. Včera uvítali pražští svazáci delegaci sovětských komsomolců, kteří přijeli do Prahy vlakem družby. Dnes na oplátku odjela ze Smíchovského nádraží skupina našich turistů, účastníků letos už třetího vlaku družby, který vypravuje do Sovětského svazu cestovní kancelář Socialistického svazu mládeže. Během 12-denního pobytu se seznámí mladí lidé s místy, kde probíhaly boje velké vlastenecké války. Zrovna tady stojí skupina vozů, které jedou do Moskvy. Odjíždí to večer, to třetí den ráno do Moskvy. Dnes tam ještě vidíme tabuli Vltava, jenom už dnes se to od nás Vltava nemenuje, protože přímý rychlík Praha-Moskva už nejezdí. Jezdí. Tady ten vůz ještě staršího provedení, rok výroby 1980, myslím. Co se týče vytápění tady toho vozu, tak jelikož pokročila v těch 80. letech elektrifikace na sovětské straně, tak byl požadavek u tohoto vozu ještě mimo vlastního kotle na pevná paliva, aby bylo možnost ještě vytápět nebo ohřívat tu topnou kapalinu elektricky. To znamená, že pokud vůz se dostal na sovětské straně na elektrifikovanou trať, kde bylo 3000 V, tak si průvodčí ještě mohl zapnout elektrický při hřívání té otopní kapaliny. Tím, že topili zároveň na uhlí a v tomto případě, v tomto typovou i na elektriku, tam, kde ta elektrika byla, kde ta trolej byla, tak ale měli výhodu, že když se člověk o to postaral, tak byli dobře vytopený, protože zima, jak se říká, zima jak v Rusku, tak opravdu tam těch 20-30 stupňů bylo. Teď ten vlak, když jede, tak kolem toho člověk musel opravdu tancovat a dvě hodinky, jak říkám, jste tomu nedali tu péči a teď vám to začalo zamrzat. V
tyhle ty ruské expresy, to Dukla a tohleto, tak ty byly specificky v tom, že vozy byly podstatně těžší, jo. Takže a jezdily ty vlaky až 20-vozový, jo. To znamená, že to mělo prakticky normální rychlík, mělo okolo 800 tun a tohleto mělo až 1200 tun, jo. Takže vlastně bylo to takový složitější, no a jak to bylo těžký, tak se taky jeden čas jezdilo ve dvou z mašinách, že jsme jezdili dvě lokomotivy vpředu, aby jsme to utáhli vlastně do těch kopců a do těch kopců se brali i postrky. Jeli jsme k přátelům a těšili jsme se. Co jsme cítili, to za nás dobře vyjádřil předseda Českého ústředního výboru Svazarmu, generálmajor Miloslav Vrba. Předpokládáme, že navštívíme historická místa bojů prvního československého armádního sboru, dále místa, kde žil a pracoval Lenin, když řídil a organizoval Velkou říjnovou socialistickou revoluci. My jsme vyjížděli přes Vítkov nahorem, jako ty některé vozy sovětské byly, to pro obrysu 1VM, a ty byly široký. Takže my jsme třeba mezi Masaryčkou a Libní nesměli potkat vlak, kdyby jsme jeli tam tudy. Takže my jsme jezdili přes Vítkov a zrovna tak třeba na té trati byla Krasikovský tunel, tam bylo speciálně návěsti pro tyhle ty vlaky, že prostě musel být zajištěný jednokolejný provoz v tom tunelu, aby jsme nepotkali nic, aby jsme se s něčím neodřeli. No. Ten vlak Praha-Moskva se skládal vlastně ze dvou částí. Polovina soupravy, což bylo nějakých 10 vozů, ta jela do toho čopu a tam se připojila další půlka. A to už byly vozy jenom na široko rozchodnou, takže ta souprava měla dohromady klidně 20 vozů. Naše stanice nazývají stanice Družba. I naše stanice se jmenuje Stanice Družby. Tento název není vůbec náhodný. V jedné stanici, v jednom kolektivu pracují představitelé dvou zemí. Sovětského svazu a Československé socialistické republiky. Pracují ve dne v noci, v zimě i v létě celých 24 hodin. Společně projednávají otázky urychlení přepravy nákladů, společně řeší problémy, pracují prakticky v jedné místnosti. Nejcennějším je to, že nikdo z nás nepociťuje, že nás rozdělují státní hranice. Vůz se zvednul do takové výšky, aby ty podvozky šly vystunout, to znamená zhruba metr a půl. Když se teda vystunuly ty úzké podvozky naše, tak se vystunuly širokorozchodný, vůz, skříň vozu se spustila zpátky na podvozky. V tom čopu vlastně cestující mohli vystoupit, ale mohli zůstat i na voze. Při té výměně těch podvozků ty vagony byly na heverek, to znamená, pak už se nedalo z toho vozu se běhnout. Ono to trvalo hodinu, hodinu a půl, nebylo to tak dlouhý, ale přece jenom vystupovat z vozu 2 metry nad zemí není vůbec jednoduchý. To znamená, že jsme museli hlídat oboje dveře, aby někdo i v nějakém tom trošičku stavu, kde toho má víc v sobě, aby nám náhodou nevystoupil, protože by ten dopad byl asi docela tvrdý. My jsme dělali to odbavení jako lůžek a jízdenek dělal Čedok v té době. A my jsme dělali zpátky z Moskvy do Prahy. Takže jsme objednávali přímo v Moskvě lůžka. Ale to nešlo tak, že jako dneska se pošle fax. Muselo se dálnopisem a muselo se to na pásku napsat, nejdřív naděrovat. A potom třeba večer se ta páska pouštěla. A třeba to trvalo taky hodinu, protože těch objednávek bylo docela poměrně dost. A když už to konečně odešlo do té Moskvy, tak nám Moskva sdělila, dávaj znova, protože to bylo špatně. Ten vlak bylo vlastně město na kolejích a na 5 dní bylo potřeba to mít taky vybavený, jak pro ty cestující, ale bylo zvykem, že samozřejmě na ten vlak se chodilo nakupovat i zvenku. My jsme měli jenom cukrovinky, nějaký to pivo, toho piva se vozilo dost, protože to samozřejmě bylo populární. Největší šlágr byl televizní desert, který ovšem, když
měl obrázek, oni tomu říkali, já chci jenom zženštinoj, dokonce, že jo, nastoupili v jedné stanici, proběhli to, něco si nakoupili a v druhé stanici vystoupili a zase lidem řekli vlakem zpátky, takže my jsme viděli, že v těch městech, v těch stanicích už tam pomalu stála fronta a běhalo se k nám na ten vůz, no, když toho moc nebylo, no, tak oni moc spokojení nebyli, ale většinou ty tržby byly docela slušný. Libore, cestoval jste po Sovětském svazu. Cestoval jste i z Československa do Sovětského svazu. Asi takový luxus, jaký tady teď máme, to nebyl, veďte. Víte co, já si myslím, protože to byly mezinárodní rychlíky, tak ten luxus byl, dejme tomu, méně umělohmotný, ale byl vlastně docela srovnatelný. Byla to věc dosti výsadní, to cestování vlakem, a bylo to něco jiného, než letět do Ruska ty 2 hodiny 20 letadlem. Vždycky to mělo něco do sebe. Vzpomínám si, že když jsem se jako malý kluk vracel někdy na začátku 60. let do Prahy, protože tam jsem letěl letadlem, že na mě obrovský dojem udělalo v černé príčope to přesouvání podvozku, protože víme, že ten český rozchod tratí je tuším 1435 mm, ruský je něco přes 1600, takže se ty podvozky musí do dneška vyměňovat. Já jsem jinou zajímavou cestu dvakrát nebo třikrát zažil už jako student Filozofické fakulty Univerzity Karlovy na počátku 70. let, když jsme s kolegy ve druhém a potom tuším ve čtvrtém ročníku, když jsme jeli z Prahy do tehdejšího Leningradu, to bylo také zajímavé a byla to také taková cesta sui generis, protože to byl z Prahy do Petrohradu, teda tehdejšího Leningradu, jeden vagon, který byl na úplném konci soupravy směřující z Prahy do Moskvy, a ten vagon obtřáhli nejdřív ve Lvově, to jest krátce za tou československo-sovětskou hranicí. Dobré na tom bylo, že tam bylo téměř půl dne času, takže mohli jsme jít do města. Lvov je velmi zajímavé město, protože je vlastně na západě dnešní Ukrajiny, je polské, je katolické, takže to vypadá úplně jinak než normální Rusko. Tam to připřáhli k jinému rychlíku, ten zase zdrkotal celou noc do Vilniusu. Ve Vilniusu to opět stálo 6 nebo 7 hodin, takže zase byla možná prohlídka města. Zase to bylo trošku něco jiného než ten Lvov, a po třech nocích a dvou dnech takto strávených jsme se dokotracali až do toho Leningradu. V ruských vlacích jezdí děžurny. Co tam mají na starosti? No, to není... Děžurny je takový to nejobecnější pojmenování, je to takový ten nejběžnější pojem, ale tohle to přesně, co máte na mysli, Martino, to je vagonovažatý, to jest přísně vzato průvodčí, který má své vlastní kupé. To vlastní kupé je taková malinečká podnikatelská buňka už od těch socialistických dob, protože bylo možné tam privátně třeba ubytovat přes noc nějakého pasažéra, který zaplatil přímo tomu průvodčímu. Svoji speciální linku do Moskvy měly Milovice. Odtud odjížděli jen ti vyvolení. My se do Milovic teď podíváme spolu s Tomášem Voženílkem, abychom zjistili, co z tehdy frekventovaného nádraží plného sovětských cestujících zbylo dodnes. Světě nádherně, čo ty slouchališ, koukat pro soldáty sporad, nebě vysoká, voda vlaká, sija rozvaja. Můj příjezd sem začínal od cestování nástupem do vagónu Kyjev Milovice. Neměla jsem vlastní pas, pas měl doprovod, který nás celé skupiny přivážel sem. Vystoupili jsme asi po 28 hodinách v Milovicích na nádraží. Vlak přijížděl kolem poledního, byla obrovská vitace, krásně hrála hudba, nádraží byla staré, historické a krásně upravené, čisté. V
Vlaky byly výsloveně určeny pro ruské občany, civilní zaměstnance a vojáky, kteří tady v Milovicích sloužili a vraceli se zpátky do Ruska, ať na, už na dovolenou nebo k jakým služebním úkonům, a potom se zase vraceli do Milovic zpátky. Každý ten vlak byl plně vytížen, jednak osobami, které v tom vlaku cestovali, a jednak nákladem, které ty osoby si sebou vezly. Proto jsem měla na dovolenou za účelem návštěvy rodiny, docestovala poprvé, to už byla vyškolena. Poprvé jsem vezla domů to, na co jsem tady vydělala za ty peníze. Řekla jsem tomu obálka. Na slečnu, já jsem v té době měla 56 kg sportovkyně, já vezla obálku, která vážila cca 80 kg. To byl koberec 2,5x3, který skladával se formou obálky, to znamená zabalovalo se a do něho vkladávalo se křištál, knihy, oblečení, všechno to, co mohlo být konfiskováno na hranici. Protože do téhle obálky nikdo neměl šanci dostat se. Ta byla zalepena, zavazena a tak dlouho, že kdyby to někdo něco chtěl v tom hledat, tak strávilo by víc času a tím pádem nestihl by zkontrolovat zbytek národa. Ty Milovice, pokud to tak můžeme nazvat, on to nebyla přímo Šmelina, byl to výměný obchod, něco za něco. Buď to ti Rusové něco přivezli a něco se odsud odvezli, a jak je již známo a bylo to odjakživa, alkohol byl u Rusů silným atributem. Takže mnohem častěji se ty věci dali vyměnit za flašku nějaké vodky anebo něčeho dobrého. Všechno, co v té době produkovala Česká republika, a v České republice to bylo o polovičku levnějc než v Rusku. Pašovalo se nebo transportovalo se směrem na východ a zase z východu transportovalo se elektronika, lžičky, kuchyňské souprávy, roboty první rusky. A divím se, že kde ty Sověti brali tolik peněz? Třeba, teď to je hrozný, člověk tady musí si to rozpočítat, nemyslím teď tuhle tu dobu, a i dřívější, že teď takový peníze jsme neviděli a oni normálně vytáhnou peníze prostě tým a plnou hrplný hrstě peněz. No a to se kupovalo všechno prostě, vlny, balíky vlny, by vám řekli i na poštách, co tady bývalo, balíku vlny, těch prošívaných dek, no v kožichu. Všeho. Nádraží vypadá docela jinak, než vypadalo před těmi 20 nebo 25 a tak dále, před těmi lety, když zde byli Rusové. Tyto nástupní prostory, které zde dneska jsou, ty zde tenkrát také nebyly. To bylo renovováno v posledních 2 nebo 3 letech, kdy celá trať byla elektrifikována. Ruský vlak, který odsud odjížděl, byl tažen motorovou lokomotivou a vlí se byly připojeny na lokomotivu s elektrickým pohonem, protože tady tehda ještě elektrika zavedena nebyla. Pokud se týká tohoto přístřešku, který vidíte na tom nástupišti, v tom zeleném kabátu, tak to zde také nebylo, to bylo postaveno právě kvůli Rusům, protože ten vlak stál na první koleji, to znamená, první kolej byla ta, která byla těsně před stanicí. Do této veliké a slavné země teď přijíždíme, abychom se hlouběji seznámili s její přítomností i hrdinskou minulostí. Uvítání bylo všude velkolepé, přesně takové, jak dokazují záběry z ukrajinského Charkova. Srdečnost, soudružství. Vztah, který je možný jen mezi skutečnými přáteli. Když člověk cestoval z Prahy do Moskvy po roce 68, musel si dávat pozor na pusu? Já myslím, že jsme si na pusu pozor dávali, bylo to víceméně samozřejmé, když jsme jeli s těmi pedagogy, tak nás na to obyčejně upozorňovali a vlastně jsme to tušili i sami, protože jestli se nepletu, tak jsem z Prahy do Leningradu jel poprvé v roce 1970 nebo 71, bylo to všechno velmi čerstvé, ty naše zážitky z okupace, a byla tedy velmi čerstvá
jak nevraživost, tak i nedůvěra vůči komukoli a čemukoli sovětskému. Takže to si myslím, že bylo v celku samozřejmé. Takže se mlčelo v tom vlaku? Ne, že by se mlčelo, ale pokud jste se s někým dala do řeči, tak jste na ta choulostivá témata sama zpravidla řeč nezaváděla a byla-li jste tázána, tak jste velmi dlouho zkoumala, zda je tohle spolubesedník, s nímž je možno takové věci probírat nebo ne. To jest, řekl bych, že jsme všichni a vlastně později, když jsem jezdil do Sovětského svazu na služební cesty, už jako absolvent a redaktor Lidového nakladatelství, tak člověk byl víceméně automaticky neustále ve střehu a řekl bych, že vám každý z těch, kteří těmi vlaky jezdili třeba daleko častěji než já, takže měl pocity zhruba stejné, zkušenosti možná ještě horší než já. Potom není pochyb, že tam byli vyloženě provokatéři nebo agenti, kteří dávali pozor, kteří chtěli vědět. Dobře, tak tam jedete, co tam děláte. Víte, ale dokonce už jenom třeba na to, co si myslíte, když jste, dejme tomu, pro toho případného agenta byl nějakým typickým Čechoslovákem své věkové kategorie a když se mu podařilo z vás něco vytahat, tak ne, že by vás přímo sebrali, to takových případů moc neznám. To spíš ne, ale ta všemocná KGB samozřejmě chtěla vědět, co si ti lidé myslí, byť podle mého soudu to poměrně dobře věděla, tak si to v těch vlacích jenom potvrzovala. A co se v kupé a vůbec v celém vlaku během mnohahodinové cesty do Sovětského svazu dalo zažít, tak na to jsme se zeptali těch, co v něm měli. Ty vlaky do Moskvy, ty zase nebyly tak přetížený. To bylo, když sem přijeli skupiny ze Sovětského svazu. Tak přijeli sem na zájezdy a odtud si pak vozili křišťálový lustry, koberce a různé věci, pak nekoupili. Tak to bylo dost plno, ale jinak ty vlaky zase nebyly přeplněný. Tady to všechno začalo. Nádraží Praha-Smíchov, úterý 5. prosince 10 hodin 15 minut. Vlastně zdaleka ne všechno. V této chvíli přijel do Prahy po celonoční pouti po vlastech slovenských i českých jeden z vlaků družby se sovětskými komsomolci. S mladými dělníky, zemědělci, studenty, vědci i umělci. Do Moskvy jezdili vlaky dva. Jeden jezdil přes Kyjev do Moskvy a druhý jezdil přes Polsko, přes Brest do Moskvy. Největší šrumec byl, když jsme vyhráli hokej nad Rusákama v 68. roce. Tak celý vlak jel pomalovaný, popsaný, že jsme vyhráli. A na Návazské náměstí bylo tačení. A bez vlaku taky, protože lidi byl měli hroznou radost. Ty cestující většinou to byly, jak říkám, příbuzní a manželky těch důstojníků, děti taky. Na té soupravě, a oni takhle byli zvyklí, se žilo, protože ty jejich vzdálenosti byly o něčem jiným, než když my někam cestujeme maximálně 5, 6, 7, 8 hodin. Ale tam byli zvyklí tak, že se převlíkli, to byly ty klasické jejich teplákové soupravy v té modré barvě s nějakým tím pruhem, zabydleli se tam. Utíkalo velmi, velmi rychle. A ve vlaku varžil si ruský čaj, který byl černý, strašně dobře chutnou. To je ten, že samý sypaný čaj, protože ta voda v tom vlaku byla tendrovaná, ohřívávaná spirálama. Ona byla měkká. A ty fenomény, které jsou v čaji, rozpustily se krásně. A čaj s alkoholem je to vynikající věc. Je to lepší než krok. Po cestě nelenila nejen ústa,
Vždyť jedna písnička sledovala druhou, ale každý vagon byl rozespíván jinak. Ale nezaháleli ani ruce. Pletly se šály a šátky. Z provázku a z vlny vznikaly poslední výkřiky módy. Drhané náhrdelníky, háčkovaly se hvězdice a květiny. Zkrátka chystaly se dárky k mezinárodnímu dní žen. Malé pojízdné kadeřnictví vznikalo všude tam, kde se objevil vhodný talent. Když se jede noc a den, pochod do jídelního vozu bývá příjemným zpestřením programu. Zvláště, když jídlo lákavě voní a každá z přítomných hospodyň si uvědomuje, že dnes nemusela vařit. Zpívalo se, hrálo se, kytary, kterýkoliv nástroj. Víte, že alkohol velmi rozproudí, takže zpívalo se, hádalo se, všechno možné, co patří k životu. Jeli jste za socialismu vlakem do ciziny, třeba právě do Moskvy? A jaké zážitky jste si odtud přivezli? Napište nám na www.retromanie.cz. Mějte se hezky a příště na viděnou. No příště, Martě, to už ty možná ale budeš mít úplně jiné starosti. No, příště já už možná budu v porodnici. Takže ti, milá Petro, předávám retro. Já děkuju a já se budu příště těšit na viděnou. Správný čas.